Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím Google učebnu z pohledu učitele. Podíváme se na to, jak vytvořit úkoly s pracovními listy nebo úkoly s matematickými výrazy, jak hodnotit žáky a ukážeme si, jak importovat hodnocení z testů. Na kartě práce v kurzu učitel vytvoří úkol a vytvoří pro žáky pracovní list a pokud ho má již vytvořený, přidá ho ze svého disku. Z nabídky u pracovního listu vybere vytvořit kopii pro každého studenta. Tím předá studentovi jeho pracovní list k úpravám. K úkolu přiřadí téma, určí termín odevzdání a úkol může žákům zadat. Žák dostal upozornění na úkol již na kartě Stream a zde může úkol s pracovním listem otevřít, upravit a odevzdat. Další úkol učitel vytvoří a zadá žákům pouze z pokyny bez přidání souborů. Soubor vytvoří a odevzdá žák. Žákovi se zadání úkolu zobrazí v aktualitě na kartě Stream. Vpravo má možnost přidat úkol nebo ho vytvořit, například pomocí dokumentů Google, se kterými snadno zvládne i matematické výrazy. Název souboru se vytvoří automaticky podle názvu úkolu. Matematické výrazy vložíme do dokumentu pomocí vložit rovnice. A z nabídky vybereme matematické operace. Hotový dokument může žák odevzdat. A odevzdání potvrdí také v zadání úkolu. V nastavení kurzu lze zvolit kategorie hodnocení. A úkoly nemusí být hodnoceny pouze 100 body, jako je tomu ve výchozím nastavení. V kategorii hodnocení můžeme přidat například kategorii známky a také další kategorie bodového hodnocení. A změny uložte. Kategorii hodnocení nastavujeme již při tvorbě úkolu, ale i u stávajících úkolů lze kategorii kdykoliv změnit. Hodnocení úkolů a jejich opravy provádíme na této kartě. Můžeme vstoupit do jednotlivých zadaných úkolů a začít v nich úkoly opravovat. A nebo hodnotit přímo v tomto souhrnu. A nebo vybrat žáka a opravovat vybrané úkoly přímo na jeho kartě. Hodnocení může být také slovní a podle různých kritérií. Například hodnotíme postup řešení úkolu nebo výsledky. Slovní hodnocení se provádí pomocí rubrik, které musí být předem připravené při zadání úkolů a ukážeme si jejich vytváření později. Vlevo je rozbalovací nabídka se seznamem žáků. V něm si můžeme vybrat další práce k opravám. Hodnocení učitel oznámí žákovi pomocí tlačítka Vrátit. Vytváření rubrik pro slovní hodnocení provádíme současně s vytvářením úkolu. Klikněte na tlačítko Rubriky a zvolte Vytvořit rubriku. Vypněte skóre, pokud požadujete výhradně slovní hodnocení. Vytvořte první kritérium, které bude u žáka hodnotit jeho zvolený postup řešení úlohy. Do první úrovně napište označení pro nejlepší hodnocení.
přidejte další úroveň pro hodnocení s ojedinělými chybami. A takto popište všechny úrovně hodnocení pro toto kritérium. Přidejte další kritérium, které se zaměří na hodnocení výsledku úkolu. A všechna kritéria uložte. Nyní můžete úkol zadat. Pro usnadnění můžeme již hotové rubriky exportovat do tabulek a vložit je do rubrik nových úkolů. Rubriky jsou automaticky ukládány do složky Exporty rubrik. Můžete je vzájemně sdílet mezi učiteli a importovat do rubrik při vytváření nových úkolů. Vytvořte nový úkol a importujte do něj již připravené rubriky slovního hodnocení. Klikněte na rubriky a zvolte Importovat z tabulek. Ze složky Exporty rubrik vyberte tabulku se slovním hodnocením. Hodnocení zkontrolujte, podle potřeb upravte a uložte. Dokončete úpravy úkolu a zadejte žákům. Takto vidí zadaný úkol učitel. A takto vidí zadaný úkol žáci. Žák si může prohlédnout kritéria hodnocení, než začne úkol plnit. Žák otevře úkol ve formuláři, vyplní a odevzdá. Otevřením úkolu se žák dostává zpět do jeho zadání a očekává výsledek hodnocení od učitele. Výsledek se mu zobrazí zde a je mu oznámen také na e-mail. Vkládání dalších úkolů si učitel může zjednodušit tím, že zvolí Vytvořit, znovu použít příspěvek. Vybere kurz, ve kterém příspěvek publikoval, označí příspěvek a zvolí Znovu použít. Závěrem se podíváme, jak lze výsledky z testů importovat do hodnocení v Google učebně. A svou zkušenost nám předá učitel fyziky. Při vytváření úkolů přidám test jako kvíz, který vyhodnocuje odpovědi. Automaticky se nabídne importování hodnocení. Úkol žákům zadám, jakmile žáci úkol odevzdají, zobrazím si úkol na kartě práce v kurzu a zvolím importovat hodnocení. Odevzdané práce žákům vrátím, aby se dozvěděli o výsledku. Všechny výsledky testů se automaticky objeví v souhrnném hodnocení. A v nastavení lze zvolit celkový počet bodů a tím se v tabulce zobrazí hodnocení všech výsledků žáka. Věřím, že jste si oblíbili základní funkce při vytváření úkolů a její hodnocení v aplikaci Google Učebna. A pokud máte jakékoliv otázky, napište nám. Dole pod videem je odkaz na formulář. A pokud se chcete dozvědět více, podívejte se na webové stránky growwithgoogle.cz/proškoly.